Nebo nějak tudy, kdybychom to vzali. Do prdele, To, no, pak si ty A. Tak něco vymyslím určitě tady. No, nebo, no, jestli Ačko. Nestihneš, vole, to je 30. A jo, tak počkej. Jak je tam pryč? 35B, 40B, 40B, 35B, ale to asi nestihneš. No, ale hlavně to chce 31. No, hele, 42. To je tady, že jo? Pak už se sem nedostaneme v té oblasti. Pak 40. Tak už to máš naplánované, Aldo. Ani. Prdeli, to je úplně na hovno tohleto. Ta 40 je tak na píču to. Dváčko se mi nechce. Cčko brát nocí, to je strašně pojdele.